Srdečně vítám všechny naše odběratele, naše členy, těm děkuji obzvláště za jejich podporu. A vítám vlastně všechny příznivce našeho kanálu, případně příznivce mých knih, které mají mnozí již doma. A já jsem se rozhodl, že udělám takové jedno veřejné video, abych možná trošku osvětlil to své autorské čtení, o kterém jsem mluvil, že ho budu tady dělat. A promluvím také o tom, proč toto autorské čtení bude pouze pro členskou základnu. Já jsem napsal vícero knih a musím tedy říct, že některé mám tady v ruce, ty vám ukážu, jsou tady. A některé ty knihy už nejde vůbec sehnat, i přesto, že jsem si kdysi myslel, že o to nebude až takový zájem, tak nakonec to vypadá, že první díl, který jsem napsal Uzdravme se sami, už prostě nebude, není a nikde sehnat nejde. A tato prezentace, nebo respektive toto video, není reklamní, není to propagační a není to o tom, že chci něco prodat. Je to úvod k autorskému čtení, kdy budu předčítat z těchto knih a budu to doplňovat komentářem k aktuálnímu dění. První kniha z těchto byla vydána, vydal jsem si to sám, v roce 2011. Je to tedy více než 11 let, kdy jsem tu knihu napsal, tu první. A když jsem si zpětně pročítal všechny své knihy, nezměnil bych na nich ani řádku. A protože to je už docela dlouhá doba, kdy jsem vydal svoji první knihu, a protože si hodně lidí psalo o tom, zda bych ty knihy mohl udělat jako nějaký podcast, anebo jako autorské čtení, tak jsem se rozhodl, že těmto divákům vyhovím. A i když to tady bude ve členské sekci, udělám autorské čtení na všechny ty knihy, které tady vidíte. Ale možná udělám autorské čtení ještě na knihy, které jsem nevydal, ale které jsem napsal. A i na tyto knihy konec konců přijde řeč. Často se mě lidi ptali, kdy jsem začal s nějakou takovou tvorbou. Tudíž vězte, že začátky byly někdy na základní škole, kdy jsem si kreslil komiksy, takové nějaké vlastní, a to neříkám, že umím kreslit, ale kreslil jsem, naučil jsem se panáčky a různé postavičky a dělal jsem si vlastní komiksy. A bohužel to nemám tady u sebe, ale určitě bych mohl některé ty komiksy, například z druhé třídy, ano, slyšíte dobře, vám tady ukázat, protože je opravdu mám schované i další své dílka někde z toho dětského věku, ale mám to v České republice a momentálně je tady prostě nemůžu dovést, je to hodně. Ale věřím, že v blízké budoucnosti se tak stane. Mimochodem, ty komiksy jsme dělali tak, že vždycky jeden nakreslil část příběhu, pak to podal někomu jinému ve třídě, ten napsal nebo nakreslil další díl. A tak jsme si kolovali po třídě ten komiks, až se vytvořil celý příběh, na kterém se podílela v podstatě celá třída. Jestli to byl můj nápad, už nevím, ale vím jistě, že to můj nápad být mohl. Jako dítě a později jsem psal různé povídky, psal jsem do místních, lokálních, ale i celostátních novin, kde mi to potom zatrhli a už jsem nemohl vydat vůbec nic, ale i tyto články mám některé schované. A psal jsem také do odborných časopisů, například do informatiky. Mimochodem jsem napsal toho mnohem více a ne všechno jsem napsal pod svým jménem. A když si tak na to vzpomenu, měl jsem s tím problémy už za totality, kdy jsem psal o tom, co se děje. A stejný problém jsem měl i po totalitě, ze stejného důvodu, že jsem psal o tom, co se děje. A nakonec i tyto knihy, které jsem vám ukázal, jsem si musel vydat sám, protože nikdo s tím nechtěl mít nic společného. A myslím si, že kdybych ty knihy měl vydat oficiálně v dnešní době, tak by to se mnou nedopadlo až tak dobře. A to je odpověď i na jednu z otázek, proč to bude jen pro členskou základnu. Je to proto, že ty texty mohou být v dnešní době brány jako konfrontační, protirežimní, protiunijní a podobně. A tudíž bude toto autorské čtení neveřejné. Nicméně, když se podíváme na obsah těch knih, myslím si, že je na co se těšit a mnoho lidí určitě uvítá, že ty knihy převedu do zvukových nahrávek. Ale ještě abych se vrátil ke své tvorbě. Nevím, jestli se dá říci, že mám nějaký talent, ale jsem tam to někdo tvrdil.
Ale jak říkám, nikdy jsem nechtěl psát komerční tvorbu ani se stát novinářem. A protože jsem si vždycky psal to, co jsem chtěl, byly s tím vždycky trošku problémy. Kromě jiného musím říci, že jsem dělal texty ke své hudbě anebo k hudbě, kterou jsme hráli jako skupina. Tedy od básní přes komiksy, povídky, úvahy jsem to dotáhl až přes texty písní až ke knihám. A jak říkám, musel jsem si je vydat sám. A protože jsem si je ty knihy vydával sám, tak jsem požádal sem tam o nějaké sponzorské dary. A proto se nedivte a tímto se omlouvám, že tady vzadu jsou i nějaké reklamy sponzorů. Mnozí z těch, nebo mnohé z těch firm už dneska ani neexistuje, ale já jim i dneska znovu děkuji za to, že podpořili tenkrát moji tvorbu a díky těmto sponzorům jsem ty knihy taky mohl vydat. Já, když jsem ty knihy vydával, nikdy mě k tomu nevedlo nějaké výdělečné pohnutky nebo něco takového. Ono tak může vypadat, protože v každé knize je samozřejmě i nějaká reklama na mou činnost nebo na mé produkty a podobně. Primárně nebylo vydělat na těch knihách, ale chtěl jsem ty své myšlenky a to, co se lidem často líbilo na mých přednáškách, sepsat a poskytnout v mnohem větší míře lidem, které to zajímalo. O čem tedy to autorské čtení bude? První kniha vypadá takhle, vznikla na podkladě stejnomenného seriálu, jemuž jsem dal název Uzdravme se sami. Ten seriál byl o zdraví, natáčeli jsme to v lokální televizi LTV Plus na Ostravsku a průměrná sledovanost toho jednoho dílu byla prý 500 000 zřejmě diváků. Podle odezvy by to asi tak odpovídalo. Ten pořad byl mnohokrát reprízovaný a myslím si, že v dnešní době mnoho z těch dílů by ani už nemohlo být vysíláno. A dokonce si troufám říct, protože mi smazali i na YouTube jeden kanál, který se jmenoval Svět plný záhad, tak to byl další seriál, který jsem také natočil v té televizi, tak ty videa jsou nenávratně ztracená a opět můžu říct, že mnoho z těch videí by v dnešní době už nešlo veřejně prezentovat. Je to smutné, že jsme se dostali do fáze, kterou jsem ale tedy předpovídal, že mnoho videí, názorů a autorů bude opět potlačováno, bude potlačována jejich tvořivost, jejich výtvory a dostaneme se tam, kde jsme byli před 30 lety. Jak víte, tak za totality bylo zakázáno kde co. Od západních triček, přes dlouhé vlasy, dokonce žvíkačky ve školách, až po autory knih, mimochodem jako byl třeba Solženicin a podobně, ale i George Orwell. A také byla zakázána hudba mého oblíbeného Karla Kryla a vůbec veškerá hudba západní provenience. Ti mladší už si na to samozřejmě nevzpomínáte a možná jste to slyšeli od rodičů, ale věřte mi, že se vracíme do této doby a ta doba, která je momentálně, bych mohl říct, že ještě mnohem horší, než byla před těmi 30 nebo více lety. Jenom ať víte, jak bylo těžké si něco přečíst, tak dokonce každý kopírovací stroj, který nebyl samozřejmostí, tenkrát se to jmenovalo po výrobci Xerox, tak všechny ty stránky byly evidované a pečlivě se dohlíželo na tom, aby skutečně se množily třeba nějaké práci, ty správné dokumenty a nedej bože, ne nějaká kniha, která byla třeba zakázána. I tak se mezi lidi dostávali různé samizdaty, já sám jsem je četl, a také mnohé knihy a překopírované učebnice a různé studie ohledně léčitelství, ano, slyšíte dobře, paranormálních jevů, telekineze a podobně. A protože co je zakázané, tak to nejvíce lidi zajímá, tak tenkrát už za totality jako kluk jsem se dostal taky k těmto zajímavým samizdatům, ať už se jednalo o nějaké zakázané autory, anebo nějaké zakázané odvětví, například ta telekineze. Ale abych se vrátil k té knize. Na podkladě toho seriálu jsem následně, kdy už jsem to dále nechtěl točit pro televizi, tak jsem se rozhodl, že vydám knihu, ve které ne, že by byly shromážděny ty jednotlivé díly z televize, ale tematicky jsem podchytil různé dotazy, které za tu dobu vznikly a na ty jsem se snažil z mé praxe léčitele, terapeuta a trenéra fitness odpovědět a přidat k tomu textu i různé názory na život a na naši budoucnost. Takže takhle vypadá tak první kniha, kterou jsem vydal v roce 2011. Mimochodem, já jsem bydlel v různých zemích na světě, ale i v různých městech v České republice a zrovna tuto knihu
jsem napsal v Praze. Když se na tu knihu podíváte, uvidíte tam jeden malý nápis a to je tady tenhle. A tady píšu, že se jedná o okolnosti a děje vedoucí ke vzniku nemocí. A o tom ta kniha skutečně je. Protože mnoho našich nemocí, nebo v podstatě všechny, vznikají v naší hlavě, v našich myšlenkách a vznikají také na podkladě interakcí s vnějším prostředím. A když se podíváte níže na tu obálku, tak tady je napsáno: uzdravme své tělo tím, že uzdravíme svoji mysl. To jsem napsal na podkladě svých zkušeností, letitých zkušeností, kdy se zdravím zabývám v podstatě dneska už takových, skoro 40 let. A samozřejmě, že jsem zpočátku dělal mnoho chyb, musel jsem se učit, musel jsem hodně a hodně studovat a až v posledních letech, možná 10, 20, mám pocit, že jsem se alespoň trošičku něco naučil a trošičku něco pochopil. Ale ještě to stále není dopilované a já vím, že to nebude nikdy a budu ještě potřebovat mnoho životů, abych to trošičku pochopil, jak to na tom světě funguje v těch širších souvislostech. V roce 2012 jsem vydal další knihu, tedy hned rok poté, co vyšla ta první Uzdravme se sami. A ta se jmenuje Revoluce v nás. A já už jsem si myslel, že je nemám, ty knihy. Se mi na to lidi ptali. Nakonec jsem jich asi 30 ještě našel, ale znova opakuji, tohle není reklamní pořad. Jenom chci říct, že ani tuto knihu, ani žádné jiné nechci dotiskovat, nebudu dělat žádný dotisk. Ani si nemyslím, že to je něco světoborného. Ovšem, na podkladě toho, jak se plní mé vize a jak reagují lidé, tak mám takový dojem, že zpětně teprve dnes lidé docházejí k tomu, aby pochopili, jaké poselství jsem jim v těch knihách sdělil a ty reakce jsou velmi srdečné a velmi kladné. Ta první kniha byla o zdraví a o tom, co to zdraví všechno ovlivňuje. Tahle druhá je o seberealizaci. Je to o seberealizaci sebe sama. Já, i když jsem pracoval v různých firmách, na různých pozicích, celou dobu, co jsem na světě, tak se snažím nějakým způsobem sám podnikat jako malé dítě, samozřejmě. Všelijakým výměnným obchodem jsem začínal a podobně. A myslím si, že každý člověk by se měl především starat sám o sebe a realizovat si vlastní sny. Proto jsme tady a ten risk za to stojí, protože když se vám podaří uspět v tom, k čemu máte talent nebo co máte rádi, tak ten život je úplně jiný. Jestli hledáte štěstí, dám vám jediný recept. Dělejte to, co máte rádi, to, co milujete. Tato kniha je o tom, jak udělat v sobě revoluci ve svém myšlení a začít se starat sám o sebe. Žít vlastní život, začít pracovat na tom, abyste si svůj život a budoucnost tvořili sami. V dnešní době je to čím dál tím těžší. Nicméně nové změny, nové transformace přinášejí nové příležitosti. Není žádná doba, aby se dalo říci, že něco nejde. V každé době něco jde a vyplatí se hledat, co to je. V roce 2013 jsem napsal, když dá se říct, že spíš vydal, protože jsem ji psal delší dobu, tuto knihu, která se jmenuje 2084, Ovládání strachem. To je velmi prognostická kniha, která, a to musím říct na rovinu, spoustu lidí vyděsila. A když se podíváme dnes, co se děje, mimochodem ve všech třech knihách, co jsem vám už teď ukázal, jsou zmínky o tom, že přijdou pandemie, jaká bude cenzura, a tak dále. Je tam toho ještě mnohem více a proto, a znova to zopakuji, to bude pouze v členské základně to autorské čtení. Já jsem si včera tu knihu znova prolistoval, pročetl a jsem s ní spokojen. Je to divné, když to řekne autor, ale je to tak. Protože všechno, co jsem tam napsal, na co jsem upozorňoval před těmi skoro 10 lety, to se děje. A neděje se to bohužel akorát v tom roce 2084, ale děje se to už dnes a děje se to už několik let. Takže moc dobrý pocit z toho nemám a vlastně proto před časem jsem se rozhodl, že i to svoje preprství, které jsem nikde nedával na odiv, tak promítnu do YouTube kanálu, kde
se pokusím najít stejně smýšlející tvory, když to tak řeknu, a budeme si vyměňovat navzájem zkušenosti a ti, co jsou naladěni na stejnou strunu, tak se prostě najdeme v té členské základně, kde si můžeme říkat i to, co veřejně by bylo vystaveno kritice, klepáním na hlavu anebo nějaké cenzuře. V roce 2019 jsem přepracoval zase na mnoho žádostí fandů, fanoušků, diváků svoji první knihu. Nazval jsem ji Uzdravme se sami 2. Tady ještě jednou ukážu tu jedničku. A už tuto knihu jsem musel trošku upravit, abych to vůbec mohl distribuovat a nebyl by s tím problém. Dá se říct, že z 90% zůstala, z 80% stejná. Trošku jsem ji upravil a přepracoval. A to i proto, že se změnil ten svět trošku. Já jsem se změnil, ale také jsem tam ubral věci, které by mohly třeba vyvolat nějaký okamžitý zákaz té knihy, tak jsem to s náma vynechal, anebo jsem to tam ani nedával. Takže to je tak asi ve zkratce k mému autorskému čtení, které připravuju všechno. Já tohle video dávám jako veřejné, je to proto, že jsem chtěl, aby toto video viděli také lidé, kteří nejsou naši členové, ale kteří již vlastní mé knihy, s kterými si píšu, protože se chystám všechny ty knihy zpracovat jako audio video, autorské čtení a všechna ta videa nahrát na náš kanál. Takže se mějte moc pěkně, děkuji za pozornost, děkuji všem, kteří jste si zakoupili mé knihy a děkuji všem, kteří jste, a znova opakuji, kdysi přispěli k tomu, aby ty knihy vůbec mohly vyjít. Naschledanou.